Je pro vás důležité bydlet ve svém? Nejvíc důležitý na světě, protože mě z toho nikdo nemůže vyhodit a je to moje jistota, která prostě zůstává. Tak i v podnájmu se dá celkem slušně fungovat, pokud je to za nějaké rozumné peníze. Ten, kdo platí nájemný, je osouzen víceméně k permanentnímu placení nájemného a musí si každý měsíc tvořit rezervy, jako by na to měl musí počítat. A když si to spočítáte, tak rozhodně je pro vás výhodnější platit si hypotéku i do svýho, než platit někomu pro nájem, takže vždycky je samozřejmě lepší bydlet ve svém určitě. Pořízení vlastního bydlení je z finančního hlediska zlomová událost v životě každého člověka. Podívejme se tedy na to, jaké máme možnosti financování nákupu nemovitosti a na co si dát pozor. Takže, kde vzít miliony na byt? Hlavní zdroje financování vlastního bydlení jsou v podstatě 3. Pomineme-li vlastní úspory. Jsou to účelový úvěr na bydlení, hypotéka a úvěr ze stavebního spoření. Asi každému z nás by se líbilo, kdyby měl na koupi bydlení dost vlastních peněz a nemusel si půjčovat. Přesto by vlastní úspory nebo bezúročně půjčené peníze od rodičů měly ideálně pokrýt alespoň část ceny nemovitosti. Pokud zatím žádné úspory nemáte, měli byste si začít spořit prostřednictvím spořících účtů nebo stavebního spoření, ke kterému se váže i státní příspěvek. V lidské povaze je ale chtít všechno hned, že? Co tedy dělat, když se rozhodnete pro rekonstrukci a nebo pro družstevní bydlení? V takovém případě je nejvhodnější účelový úvěr na bydlení. Obvykle do částky 600 000 korun nepotřebujete ručitele a není třeba ani zástava nemovitostí. Obecně ale platí, že vzít si půjčku za účelem nákupu bydlení by se mělo do ceny pěkného 2- až 3pokojového bytu na menším městě. Kdo potřebuje víc, bude pro něj ideální volbou hypotéka. Ty se poskytují obvykle do 70 nebo 85% hodnoty nemovitosti. Na trhu ale najdete i 100% hypotéční úvěr. Zde ale platí, že čím vyšší částku vzhledem k hodnotě nemovitosti si chceme půjčit, s tím vyšším úrokem musíme počítat. Asi víte, že úroková sazba jde fixovat. Co to ale znamená? V podstatě to, že si úrokovou sazbu, která je stanovena při podpisu smlouvy, zmrazíte na dobu 1 roku, 3, 5 nebo třeba 10 let. Po ukončení doby fixace se pro další období úroková sazba mění. A to obvykle znamená, že se změní i výše splátky. Pamatujte si ale jedno. Při každé fixaci můžete uskutečnit mimořádnou splátku části nebo celého hypotečního úvěru. Říkáme, že vlastní bydlení je způsob zajištění. Ale co když se dostanete do situace, že nemůžete splácet? Co nejdříve začněte jednat s bankou. Využijte pojištění, sjednejte si nižší splátku. A samozřejmě v nejhorším případě je možné nemovitost prodat, dluh splatit a za zbývající peníze pořídit menší dům nebo byt. Ale pojďme k optimističtějším tématům a shrňme si, co jsme si řekli. Pokud si chcete koupit vlastní bydlení a nemáte dostatek peněz, můžete využít půjčku na bydlení, stavební spoření nebo hypotéku. Při sjednání hypotéky si zafixujte úrok a mějte na paměti, že s hypotékou budete žít třeba 20 let. Mějte se hezky. Naschledanou.